Proč mi to ukazuješ, že mám jít za tím chlapem? Ještě takhle ve tmě. Dobře, doufám, že nejsi nebezpečný. Ahoj, tuto. Tuto? Není to můj táta, doufám. Tuto. Jo, aha, jako tutoriál. Já bych málem zapomněl vám říct, že dneska budu mít svoji vlastní věznici. Dobrý, nepotřebuji koukat na tutoriál. Já to zvládnu sám. Ho, a vyšlo světlo. Tohle z toho je moje vězení. Seznamte se, podejte si ruce, řekněte si ahoj. A tohle je moje auto policejní. Potřebuji si sednout do něj. Nesmějte se, prosím, jo, já vím, že to vypadá jak nějaká hračka, ale lepší auto nemám. Musíme najít někoho, koho zavřít do mojí věznice. Budeme tam dělat experimenty. Kam sakra jedu? Možná jsem se měl podívat na ten tutoriál. Ježiši, pozor, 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 pozor. Jo, v pohodě, oni jsou nesmrtelní, oni můžou procházet autama, tak dobrý. Kdo se mi tady nelíbí? Ty se mi nelíbíš, máš hnusný vlasy, promiň. Chápu, že jsi možná dostal šok, nejspíš si šáhl do zásuvky, ale do zásuvky se šáhat nemá. Půjdeš sem. Já ho dal do kufru? To je jedno, jsem policajt. Já můžu všechno. Klidně i jet na červenou, že jo, proč ne? Teďka ale musím najít zpátky svoji věznici jako. Dobrý, jedu s tady lesem, prostě stromy, pohoda. Nikdo mi nemůže nic udělat. Já jsem policajt. To je hodně špatný, já jsem se ztratil. Já nevím, kde mám svoji vlastní věznici. A jsem doma. Jak ho vytáhnu toho kriminálníka? Tady z kufru, pojď. A jsi tady, vítej, tohle je tvůj nový domov. Můžeš se tady podívat. Hele, koukej, tady odsud budeš volat, pokud ti teda dovolím. Tady můžeš sedět a tady si můžeš zacvičit. V neposlední řadě se podíváme, kde budeš bydlet, jo. Tady to je tvoje postel a tady můžeš jít na záchod a umývat ruce si taky musíš, jo. Propustím ho tady, uvidíme, co bude dělat. Náš první vězeň, koukejte na něj. On jde sedět. Podle mě je naštvaný. Sice nevypadá naštvaně, ale je naštvaný. Co bude dělat teď? Co bude dělat teď? Zase sedí. Máme 10 dolarů, ty vole, nejbohatší věznice. Hele, tady to je jak Sims. My můžeme potom. Wow, stavět, ale nemám peníze, sorry, jsem úplně chudej. On cvičí, pojď na ty nohy. A teďka se jde sprchovat ještě v oblečení ten debílek. Jo, tancuj si tady jak plandák nějaký. Hele, tady, co můžu udělat? Pojmenovat si vězení, pojmenuju to nový domov. Sakra, nemůžu napsat nový, tak new domov. To nejde, tak co tady mám sakra napsat? Díra, jo, díra funguje. Já mám takový strach, že ono plánuje únik. Co dělá? Ty, hele. No nějaký divnej. Potřebujeme strážníka, počkat, tady ne. Tady, pracovníci. 50 dolarů, já mám 40. A bude mi to přidávat plus 5 každou hodinu. Potřebuji peníze, rychle. Kuchař stojí 100 dolarů. Uklízeč 500. To se divím, že víc stojí uklízeč a kuchař než strážník. A opravář 550. Konečně, tak jo, kde je strážník? Tady jde do nový práce, ty vole. Jmenuje se Dave. Čau, Dave. On přišel a instantně si šel sednout tady s donutama, že jo? Koukejte, jak cvičí, ty vole. Ale víte co, jedu do města se podívat. Potřebuju nový vězně. Proč mám minus 5? To je divný. Tady jste. Všichni ty kriminálníci jsou na jednom místě a chodí tady. Přineseme mu holku. Tady to je holka, tady je docela dobrá, pojď. Tak, půjdeš tady dopředu. Aha, nemůžu. Musíš jít do kufru, sorry. Je mi to líto, že všechny musím vozit v kufru. Ňum. A jsme zpátky, beru ti kámošku. No jo, pojď. To je Ariana? Hele, koukej, tohle se bude teďka tvůj kluk, jo, takže dělejte tady spolu, co chcete. Ariana a Dave. Ne, počkej, to není Dave, tohle je, jak se jmenuje, Junior? Já mu nevidím přes ty vlasy, ale koukej, to oni spolu cvičí. Ne, oni jdou spolu do sprchy, nevěřím. Ona už si zvykla i na ty jeho retardované pohyby. Teď se dokonce vyměnili a jedou prostě na jiný sprše. Dokonce strážník tady přišel. Nevím, já je tady asi nechám, oni se nějak dlouho sprchujou. Hele, je tma, necháme je, ať mají nějaký soukromí a pojedeme pro další. Protože nemůžu tam být jenom dva, že jo, potřebujeme víc vězňů. Uni, blbý je to, že můžu brát jenom jednoho vězně. Proč nemůžu do toho kufru narvat víc lidí? A co je tamhle, nějaký letadlo? Ty kráso, co se tu stalo? Divný. Kdo z vás to naboural? Přiznejte se, určitě někdo z vás. Hele, vezmeme holku. Jo, to je dobrý nápad. Tiffany, jmenuje se Tiffany, dáme jí do kufru a uvidíme, jak teďka ty vztahy budou probíhat mezi nima, že jo? Protože tam budou dvě holky a jeden kluk, oni se určitě pohádají a poperou. Táta se vrací, tak pojď Tiffany, schválně, jo, dám jí sem. Ona jde hnedka volat, s kým volá? Vězení je pro mě těžký, potřebuji si najít práci, však teďka přišla do vězení a hnedka chce hledat práci. No, jdi si lehnout, tak ona má medvídka. Kde ho vzala? Aha, oni mají všichni medvídky. Mezitím, co spí, tak půjde
mi pro dalšího vězně. A co teďka, ty kráso, mám vzít kluka nebo další holku? Víte co, pojedu pro holku. Když nad tím tak přemýšlím, tak jsem mohl rovnou udělat holčičí vězení, ty vole. Tak jsem tady, vy ještě nevíte, jak ta holka vypadá, ale tohle je Michelle. Zrzka, pojď Michelle. Schválně, co udělá Michelle, já ji tady propustím ve sprchách. Musí se nejdřív umýt, že jo, takže půjdeš do sprchy. Aha, ona jde pryč hnedka. Sakra, ona chce postel. Tady už nejsou postele, já potřebuji upgrade. Víš co, nepůjdeš spát, je mi to líto. Nebo si ustel tady na zemi. Kam jde? Dobře, dobře, jdu nakoupit. Kde jsou postele? Tady jsou postele. Koupíme dvojitou postel. Jo, ale kam ji dám? Musíme vymazat jednu. Boom. A dáme tady dvojitou. A rovnou vymažu další a koupíme další dvojitou. Ať máme ještě pro dalšího vězně. Dobrý, hotovo. Spí všichni. 1, 2, 3, 4. A mezi tím, co spí, můžeme jít ještě pro pátýho. To zní jako plán. Sakra. Stala se mi jedna taková nemilá věc. Já se tu zasek. Já nemůžu jet. Proč dostávám taký křápy, sakra? Však jsem policajt, abych potřeboval mít nějakou dobrou káru. No, ale vezmu tady Aničku. Jmenuje se Anna, ne? Já vidím teďka Anál. Nebo Anabel, možná, nevím. Nevidím jí to do hlavy. Hele, koukej, tady máš kamarády. Tady je další tvůj kámoš. Koukej, jak je čistotný, vyhazuje po sobě hezky. Tady je Michelle, to je asi junior. Ariana a tady je Tiffany. Počkat, Tiffany? Hele, propustím tě, Anabel, ale... Tiffany je docela prase. To tady vyhodila do rohu prostě. Jak si to představuje? Potřebujeme dalšího strážníka. Tak, máme tady dva strážníky a potřebujeme uklízeče, ale ten stojí 500 a někdo musí taky vařit. Ale můžeme koupit kuchaře, takže měl by přijít kuchař. To je frajer, ne? To je emo nějaký, on nevidí. On si nevidí do očí. Tohle je kuchyň, jasný. Vězeň by tady měl mít třeba krajet cibuli, ne? Nebo brambory loupat. A kuchař prostě... O, už vaří, tak pojď, ty kráso. Ten má docela dobrý jídla. Tady je strážník a tady je strážnice, Shelly. A junior tady flexí, ne? Před holkama, schválně cvičí. Má tady 4 holky, ty vole, má docela ráj ve vězení. Mám $73. Je tady něco, co můžu sakra koupit za $73? Oh. Lepší stůl možná. A nebo celkově to tady zvětšit nějak. Počkat, počkat, co se děje, co se děje, co se děje? Oh, oni tady utíkají! Zapomeň! Oni mi zdrhli, já jsem chtěl stavět! A mezi tím mi tady vyskočilo, že tady perou všichni a že utíkají. To nemyslíte vážně. Oni mi všichni zdrhli. Hele, pořád je tady ale jeden vězeň. Dobrý no. Zrovna když jsem se rozhodl, že si upgradenu svoji věznici, tak mi všichni zdrhnou.